Takže čau lidi, vítám vás u nového videa, dneska je to tady Murder Mystery 2 a hrajeme tady to s kamarádem, Robine řekl čau. Čau. No a můžeme zatím to tady natočit. Takže já jsem Innocent, co ty? Já jsem šerif. Kámo. Já se bojím, že jsi murder. Když vidíš murdera, tak mi řekni, kdo to je. Kámo, ty se chováš podivně. Já jsem... Ukaž zbraň, ukaž zbraň. Počkej, já střílím murdera. A jo, no tak ho musíš zastřelit. Ty jsi zastřelil. Zastřelil, vyhrál. Robin tohle z toho vyhrál. Úspěšná? Jo, jako. Jo. Takže dajte lajky a odběry. To hlavně. Tak A dejte do komentáře, co byste si chtěli, aby jsme zahrali příště. Jo. Bez tak tam všichni napíšou Brookhaven. Nebo já nevím. Medvídek. Já mám křečka na tričku. Já mám medvídka. Já jsem Innocent, co jsi ty? Innocent. Já jsem na balkoně. Jo, to je tady ta mapa. Jsi na balkóně. No, Fakt? jo. Jo. Nebo u něho. OK. Už jsem odešel z balkonu. Já ani nevím, kde je balkon. Jo, tady je. Hej, jdeme na skuzačku? Jo, jdeme na skuzačku. Tady je kočka v bazénu. Oh, Talkaj border. Já jsem spadl z skuzačky. Já se jdu asi někam schovat. Já nevím. Já mě zabila. Já jsem to nečekal, to byl secret murderer. Tak to je fakt špatné. Nebyli. Tak tohle to vážně ne. Robine, jdeme tady tančit tenhle dance. Čekej, já si ho tady dám. Za to, že jsi dosáhl 20 odběratelů. To je vážně hodně, wow. Já tady mám zdarma hodně věcí, tady úplně nějaký meč. Hej, já si... Aha, tak na to nemám. Hej, já si asi změním nějaké věci. Změním tenhle. Kde máš ho za... A jo, no tam je fakt houpačka. Mudr vyhrál. To je fér. To co mají za ohnivý meč? To mají ten efekt, ne? Čekej, kdo má tady? Když se zeptáte, kolik mám level, tak 93. To oni to vidí v tom leaderboardu. Oni to vidí v leaderboardu. Ty lidi. Takže on má level 93. Já mám 33. Tady to vidíte. Jsem to trošku grandil, jo, jak jsem byl malý. Jenom trošinku. Šerif! A to si nedělám srandu. Já jsem Innocent. Kamo. Hej, já se tě bojím. Ukaž zbraň. Hej, já to střelím. Když mě zabiješ. Ale já nejsem. Myslíte si, že je Robin murderer? Já jsem
Já nemám fake. Teď se tě bojím. Z ohnivý bude mít určitě. To bojím. Kdo má tu zbraň? Teda nůž. Víš o tom už? Nevím. Pro mě jsou vevnitř. Kamo, já jsem to věděl, že jsi ty murderer. Já jsem to věděl. Já jsem tě chtěl zabít. Počkej, já tady zabiju toho týpka. Ne, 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 ne. Megafon, telefon. Chudák prasátko. Ty ten už hodně. Já jsem to hodil. Víš, kde je? Co? Nevíš, kde je? Já ho vidím už. Jedna holka je schovaná u modrého a zeleného hangáru, takového venku. To je. S ohnivým mečem, s oranžovou čepičkou a kytičkama na hlavě. A s brýlema. Já ji nechci zabít, ono je furt utíká. Ne? To není tak. Tam byla ještě jedna, ona se tam schovávala. To nevyšlo pro nás oba dva. Já jdu na houpačku. Hej, my můžeme jít tady. Škoda, že se tady nejde jezdit na surfu. Tak já to zkusím tady tu houpačku rozhoupat. Sedni si na to. Takhle, jakože ne setnout, ale. Já si dám drink. Za kým zas. Já jsem znovu šerif! A to je jaká šance? To mi ty řekni. To je jaká šance, že dvakrát po sobě šerif. Pak já ti ukážu zbraň, jestli mi nevěříš. Kamo, já ti klidně ukážu zbraň. Klidně. Pojď za mnou. Kamo, já ti ukážu tu moji Sandy. Já jsem... Teďka jdu ven. Teďka jsem venku. Pojď ven. Dívej, já ti ukážu tu zbraň. Megafon, telefon, nikdo neví, že jsem murderer. Tráví. To na mě utíká. Co dělá ta holka? Jdu hodit po ní. Pojď sem! Já mi utíká. Proč jsem ten nůž musel hodit? Co se to stalo? Kamo! Potom když se budeš dívat na tohle video, tak se podívej na jeden záznam. To je epický záznam. Mě nezabil murder nikdo, ale kamo, já jsem začal letět z mapy, ve Voidu jsem byl a dělal jsem několik backflipů. Když se na to budeš dívat, tak se podívej. Kamo, fakt já si nedělám srandu. To bylo mega epické. To
Ty jsi murder. Nejsem, já nemůžu být dvakrát po sobě murder. Teď. Jo, a tě natáčím. Já jsem tady. Jo, já jsem šel ven. Murder! Murder! Murder jde po mně! Já jsem šel dovnitř. Jdu na nějakou schovku. Ne! Ne! Jo! Teďka to stihnu. On ti dal sniper. To je ta holka zlá. Ona jde vážně po mně taky. To nemohu se mi přeskočit. Tebe zabila jako prvního. Ne, ona zabila toho blondělka. Ona zabila tebe jako prvního. Ty jsi. Oni jsou ještě jenom dvě ty holky. Teď ta poslední musí být šerif, jinak já nevím, kdo je šerif. Já taky nevím, kdo je šerif. Tedy. No, ona je šerif, to je jasné. What's your name? Tam píše Sávka. A jo, no. Dívej. Ona se nemohla trefit. Ona se vůbec nemohla Já se jdu tady trefit. podívat, já si jdu sednout. Ona jí fakt trefila. Jak to umřela? Já jdu sem na židličku zkusit. Ona měla Viper. Pojď sem, pojď sem. Škoda, že se tady nejde. Počkej. Já ti ukážu secret. Jo, já jsem ho viděl v té krabici a tam je zelený cápek. Jo, Tam jsem šel. Jo, ten dům je dobrý a pro něho. no tam jdu. Já taky. Halo, halo. Čau, cápku. On tam má svůj barák, teda. Já jsem mu chtěl udělat emoji, že mu zavamávám. Já jsem šerif! A doopravdy. Já ti ukážu pušku. Oh, hej Robine, chceš vědět nejlepší secret? Já jsem ho viděl už. V tom umyvadle, že? To v umyvadle. V tom umyvadle. Tady jsem já. Za obrazem. Děj se. Víš, aj, že Děj, co za mám. obrazem? Děj, co mám. Já mám pušku. Víš, že aj za obrazem? Ty jsi murder. Víš, aj za obrazem. Hej, mám někoho zabít ze strandy. Pro troll. A taky umřu. Ale to tě zabije. Já vím, ale on taky a ho to naštve. No tak jestli se bude tvojí zbraň. OK. Tak teda tady Wow. Já ji nemůžu trefit. Stoj. Hej, ona ne. A tím to vezme mojí pistol. Ona byla za rohem, ona tam prostě čekala, jo. A bouchla do mě. Hej, pojď za mnou. Jdeme si sednout. Jedu za zeleným týpkem. Jo, já to taky vlastně. Já se podívám na jeho barák. Co tam má? On má dobrý dům. On tam má jenom sudy a všechno.
Je ona znovu. Kolik máš level? Co? Kolik má level ta holka? Ona už má jednou zkompletovala 100 a má level 71 a jednou zkompletovala, takže má jako 1,71. To ona se má. Hej, a ta Tuzia má už dvakrát zkompletnila 100 a má 44 level. Co? Jedu se zeleným typkem. To nestihneme. Můj kámo. Zase se minutu, to není fér už. Mě nikdo nenajde. Já to byl červ nebo murdr. Hej! Já se mluví bejkem na sobojí. To je nějaká pleška. Jaká zase pleška? Nějaký plešou tam jde. 16 minut. Co? 16 minut, to má tohle co už video. Hej, já jdu sbírat coiny. To někdo někoho zabil. A kdo to bylo? Já nevím, ale já jsem viděl teďka. Já jsem toho murdra. Jo, to je takový ten černý cabek, co má takové modré meče. Já se na něho jdu podívat. Já budu se ktejčit. Pozor, on je tam, no. No to je on. Co, jak ho dokázal tak? Ten zelený týpek, já chci se k němu koupat, on má dobrý byt. Jak se mám vrátit zpátky? Jo, takhle. Já jdu na židli. Ne, já jdu na pekač. Já se jdu uvařit sám na pekač. To se mi skončilo. Hej, ten černovlasý týpek, on chce být bacon. Ne! Bacon. Ona je tak profík. Ale Tuzula je lepší. Protože dvakrát měla 100. Hej, ale ona hackuje. Okej. Já teďka jím. Tak dobrý. Co, jak to, že tolikrát někoho mohla zabít? Já jsem zase innocent. To mi to furt dává innocent. Já jsem taky znovu innocent. Hej, to je zase to stejná mapa. Co, kam jsi šel zase? Já nevím, kde jsi. Já taky nevím. Tam ty. Já jsem murder. Já jsem nejlepší murder. Já všechny zabiju. Jak jsem to umřel? Já to nechápu. Já to nechápu, ona je zlá. Tak to je nejlepší zbraň. Ona si to koupila za nekonečnou robu.
Dávejte like and subscribe. Co je zase? Co? Já jsem řekl, že jsi frajer. A proč to říkáte? Jsi frajer. A proč? Hej, já už nechci být furt innocent. Mě taky To nebude. prostě je o ničem. Já jsem našel hovínka tady. Je tady strašně malé místo, já se tam nevlezu. Někdo tady zabíjí. Ten bacon je zabil. Jo! Ona ho fakt zabila. On to asi uklidil. Aha, oni ho zabili. Hej, já ještě na to nemám. Si skoro myslel. Co jsem zase udělal? Ne, ty jsi smrzela. Ne, ty jsi Ne, ta. ty jsi. Že jsi Fanta. Tak nedělej helikoptéru. Já už nechci být. Já jsem viděl teďka na tvojí obrazovce, že jsi murderer a já si nedělám srandu. A ti to potvrdí video, já jsem viděl, že jsi murderer. Jakože fakt, já si nedělám srandu. Ne, nejsem. Já jsem to viděl. Já chodím spíš. To zase holka, která má rozdává vlasy. Mně se to buglo. Tak já jdu do secretu. Ne, oni tady. Já jdu do secretu. Ona kempí. Já jdu taky. Hej, to není možné, že by se byl ale znovu innocent už. Hej, ty jsi... To je ona? Jo, je to ono. Ne. A jo, no to je fakt zase ona. Ona zase jít. Já jsem jednou naskočila ve vzduchu a já jsem jednou na té mapě sejmul nějakou tápku. Já ti řeknu, kam ona šla. Ona je teďka, jde po schodech. Tady jde. Hej, komu? Mě ten týpek mi tam vlezl a já jsem ho zastřelil. Tak to je fakt... Blbec. Tak já se proč to prostě je tam leze. Teďka ona zabije všechny, anebo on by třeba mohl to, kdyby to dodžoval a mohla by... No tak se nic se nestalo. To je... Hej, ale jak oni získávají tak tam večer, když to je všechno hoří. Ale za reálné peníze. Jedu skočit backflip. Jedu jíst. Ne. Co? Proč jsi na grill? To strašně pálí. Au, to pálí. Jedu na střechu. Já jsem zase innocent. Hej, já už se tě znovu teďka bojím. A zase tam ta mapa. Hej, to není fér už. Já jdu do drezu. Já jsem šel do drezu. Kdyby se chtěl jít za mnou, tak já jsem šel do drezu v té kuchyni. Jedu s tebou se schovat.
Já jsem mordr! No, to je dobře. Ramení mordr, já jsem si říkal. Hej, to už to poznat, to už nemohu být potlikate innocent. Yes. Mě nikdo nenajdeš, ty mě nenajdeš, ty mě nemůžeš najít. Já skaču. To je tak skač. Kámo, tam byla moc sas věc. Co jsem zase udělal? Hej, já to slyším. Já jsem to slyšel. Neboj se, za 4 minuty to bude 30 a to můžeme třeba ukončit. Takže lidi za chvilku, jak to bude. Ne, ty to hlavně nelívuj. Já jsem znovu innocent, to už není férové. Já tě vidím, já jsem znovu innocent. Proč to muselo stát? Mě už to fakt štve. Co to bylo? Kdo to zabil? Hej! Oni tady týmujou! Oni tady týmujou! Wow! No však jsem ti to říkal, že to nejsem já. To teď já se tak... Mně to připadá srandovní se takhle chovat. Wow! Ten bacon to je! Ten bacon troll! Já už jsem mě zabil. Já jsem umřel. A já jsem u něho na návštěvě u tam toho zeleného. Hej, on mi zavřel dveře. Ten jeden. Otevři mi je. Co to je? Lidi, já nemám rád školu. Což? Hej, oni se tady dělají, co tady dělají. To je moc sás. You're the best. Co to zase je za teammate, blbé? Jo, ty jsi ho zabil! Ty jsi ho zabil! Já je budu slajdovat a dám jim headshot. Co to ještě? Viděl jsi, jak jsem mu dal headshot? Jo, ty jsi mu dal headshot. Hej, tak dáme poslední hru tady toho? Nebo chceš ještě víc? Okay. Musím vypotřebovat. Tak proč ti zase vypl telefon? Jestli innocent, znovu. Já jsem šerif.
Ty jsi teďka mudr. Já nejsem žádný murder, lidi, že nejsem murderer. No, to je ta holka, která má hodně level. Já jsem na... Co? To už je po několikátek. Kde jste? Co? Ty jsi byl šerif? Jo. Ne. Hej, tak to asi už ukončíme. Lidi, to je to, že konec, už tady má 31 minut. My se s vámi loučíme, dajte lajky, odběry a čau!